Ještě než začnu, tak se chci omluvit, stejně jako pan prezident, mám virózu. Ne, že bych to tady neustál, ale může se stát při viroze, že začnu kašlat. To je takový jako spíš běžnější symptom. Takže to se dopředu omlouvám. A teď vás poprosím všechny v sále, jestli můžete zavřít oči. A pokud někdo jako samozřejmě se bojí tmy, tak nemusí, ale jinak prosím zavřete oči. A teď vás poprosím, abyste... Máte zavřeno, výborně. A teďka budeme, mám na vás takovou otázku. Prosím, abyste zvedli ruku ti z vás, kteří četli někdy Listinu základních práv a svobod. Prosím, zvedněte ruku. Výborně. Tak. A teď se zeptám druhá otázka, ještě neotvírejte. Kdo z vás si pamatuje aspoň 5 článků Listiny základních práv a svobod? Výborně. Děkuji, můžete otevřít oči, já jsem to samozřejmě dělal kvůli tomu, abyste se nebáli, nestyděli a tak dále, takže výsledky. Výsledek je asi takový, ku podivu, zhruba bych řekl, teďka třetina až polovina z vás si skutečně někdy četla, to je skvělé, ovšem z těch lidí, kteří si pamatují aspoň 5 článků, asi tak byli, já nevím, jsem počítal 10 lidí možná, takže... Já bych vás poprosil, já jsem se pro vás připravil Listinu základních práv a svobod, protože, a to je důležité, jsem si říkal, aspoň mám jistotu, že si z této přednášky něco odnesete. Takže to je takový jako... Takže vám poprosím ještě o asistenci. A když samozřejmě si nedáte někdy čas, třeba večer, nebo... Před spaním se do ní podívat, bylo by to skvělé, jo? Tak, a teďka začnu, když se podíváte do časopisů, do jakýchkoliv magazínů, do televize, nebo v rozhovorech, v hospodě, kdekoliv, tak uslyšíte, jak jsme v postmoderní době a jak lidi nemají žádné hodnoty a že vlastně jenom ten konzum a mamon a tak dále. A já si to teda nemyslím. Já si to skutečně nemyslím, právě když se podíváte, nalistujete tu Listinu základních práv a svobod, klidně se do ní dívejte, ale já doufám ještě, že udržíte koncentraci na mě, tak nevěděl jsem, že vás to bude tak fascinovat. Tak v ní jsou krásné hodnoty, tam najdete svobodu, tam najdete spravedlnost, rovnost před zákonem, tam najdete humanismus, to je jako člověčenství, to znamená soucit, to tam přímo v listině hned na začátku se k tomu náš stát, naše společnost dovolává. A já tvrdím, že tady ty svobody, ty hodnoty a to všechno, že tady jsou, že jsou tady přítomný, minimálně v euroamerické civilizaci tady jsou. A teďka ale samozřejmě nebuďme tak naivní, že jo? Podívejme se na různé státy, když si to srovnáte třeba Maďarsko, Švýcarsko, Dánsko, Itálie. Pokaždé zjistíte, že se to trošku jako různí, že jo? Ty hodnoty se různým způsobem dodržují, vymáhají. A já tvrdím jednu základní věc, že to nejsou ty vlády, že to nejsou ty státy, ve kterých je problém. Je to o tom, jestli my lidé si za ta práva bereme či nikoliv. Podle mého názoru to je základ toho všeho. A pokud ano, pak se to samozřejmě liší a potom ty hodnoty jsou v té společnosti daleko víc přítomné. To je moje první teze, kterou tady říkám. No a teďka se podívejme po 20 letech. Svobody na Českou republiku. A to teď musíme říct a připuďme si, že nejsme potknutou žádné velmoci, nejsme tady vůbec nic takového, ale máme tady 20 let, jsme měli šanci. Tak co vidíme? Já teda vidím. Amnestie a abolice pro lidi, kteří defraudovali množství peněz v 90. letech. Na druhou stranu vidím lidi, kteří nalepili nálepku tamhle někde na klandr a dostanou rok, jsou ve vazbě vyšetřováni jenom za tu nálepku. Vidím, že když si chcete postavit rodinný domek, tak dostat stavební povolení trvá díl, než postavit továrnu na zelené louce. Vidím, že když jdu doktorovi, tak budu rád, když mě udělá nějaký test, zatímco vedle v nějaké nemocnici mají ty nejdražší přístroje a ještě 3x dražší než normálně. A moje děti teda chodí s dalšími 30 dětmi do školy, stejně jako já, za komunismu. Jo? A tohle v téhle situaci jsme. A co to je? Co to vlastně je? Proč se tohle děje? To vidíme každý den v televizi, vidíme to všichni. A já tvrdím, že základem je systémová korupce, že to problém číslo 1, že všechny tyhle symptomy mají základ systémové korupci.
A systémová korupce, co to vlastně je, to je poměrně jednoduché, dneska už to vidíte všichni. Stát není tady pro nás, pro občany, ale jde v podstatě proti nám a je ve službách nějakých partikulárních ekonomicko-politických zájmů. Jo? To je podle mého názoru základ a podstata, a v jakém problému my dneska jsme. A když nebudeme řešit tohle, tak je to, jak když budeme řešit jenom symptomy, tak budeme se koukat na ruku, která ukazuje na měsíc, ale nebudeme se dívat na ten měsíc. Takže základem podle mého názoru je systémová korupce. To je ale obrovské téma, to je obří, že jo? To je jako, co s tím jako můžeme dělat, jako my, že jo? Jednotlivec a tak dále. A já tvrdím, že na to, abychom s tím něco udělali, tak musíme splnit dvě základní věci. A to je, že se musíme rozhodnout být aktivními. A za druhé, že se musíme naučit spolupracovat. To je navíc, pozor. Jo. A já bych začal s jednou, to jsou jako dvě základní, a když se tohle jako splní, tak si myslím, že to můžeme skutečně změnit. Tak a teď jsem si vybral tady krásnou herečku, když nás plňá, tak máme tady aspoň krásnou herečku. Já jsem si vybral, protože si pamatuju z Tmavomodrého světa, teďka běžel dokonce v televizi, ale mě se vrila do paměti jako takový symbol, řekněme, naivity a idealismu. A náhodou nedávno jsem přečetl s ní několik rozhovorů a tam jako padly takové věci jako dneska už nejsem tak naivní a svět se nedá změnit a takhle. A mě to hrozně připomnělo to, co znám už vlastně od střední školy, na vysoké škole. A dodneška lidi mě říkají, a to, co děláš, má to vůbec nějaký jako smysl? Můžeš jako vůbec něco změnit? A nebo mě říkají, no víš co, jako musíš se přizpůsobit, jo, to přece takhle nejde. No a já říkám, ale dneska, je to rok 2013, tak já už 15 let tady pomáhám lidem brát se za svá práva. A tvrdím ze své zkušenosti, že pokud se rozhodnete být aktivní, tak věci měnit lze. To je základní věc. No a uvedu vám to na několika příkladech. Teď mě to zase tak. Já jsem v roce 98 ještě jako student práv začínal tak, že jsem samozřejmě začal chodit do ekologického právního servisu a mimo to, jako všichni ostatní, jsem chodil do supermarketu. Že? A tam jsem viděl ty dlouhé řady jogurtů od Danone a na nich bylo napsáno bio. A mně se to samozřejmě nelíbilo, protože už jsem věděl, že existuje ekologické zemědělství. A tak jsem zašel za ekologickými zemědělci a ptal jsem se jich, jestli je to jako štve. Oni samozřejmě říkali, že neví, co s tím dělat a že jsou naprosto frustrovaní, protože jim to ničí značku, že spotřebitelé jsou zmatení. Takže společně s kolegy jsme vypracovali žalobu, pardon, to je ta viroza, a Danone jsme zažalovali. Po několika letech soudních sporů výsledek byl, že Danone se spotřebitelům za to omluvilo, samozřejmě dneska to ani nepoužívá. Tak, to je první takový případ. Druhý případ byl, když k nám přišla rodina Reiterů, kdy Reiterovi přišli a říkali, no tak nám, my máme pole, doprostřed těch polí se nám rozhodl stát spolu s nějakou firmou, která se jmenuje Nemak, která je spoluvlastněná Fordem, že tam postaví obrovskou továrnu těžkého průmyslu na výrobu hliníkových hlav do motorů. A já si pamatuju, když jsem je poprvé potkal a oni jako říkali, no tak a jaký máme jako šance? A já říkám, no tak asi 8%. Tím jsem chtěl vyjádřit, že nemají žádnou v podstatě šanci. Ale oni řekli, my ale fakt proti tomu půjdeme. Mně se to hrozně líbilo tehdy, to odhodlání, protože to nečasto najdete. A tak jsme do toho šli. Musím říct, že první soudy jsme samozřejmě prohráli, Ústeckého soudu ani se není co divit. Takže Miloš Zeman spolu s Václavem Klausem se smáli v televizních debatách a označili nás za teroristy z Ústí nad Labem. Ale za dva roky jsme vyhráli víc než 10 sporů a najednou vláda dostala strach a nabídla rodině Reiterů zcela nečekaně 250 milionů korun jako vyrovnání. Jo? A teďka zase případ ještě z nedávné doby Šumava. Šumava, si pamatujete blokádu, kácení, mnoho lidí se nad tím pozastavovalo. My jsme, protože přece jenom ty zákony trochu známe, když už tohle děláme, tak jsme věděli, že celé to kácení je nelegální. Takže jsme přišli těm blokádníkům pomoct právně. A já si pamatuju, jak jsem stál uprostřed toho lesa a tam byl myslivec, což je vedoucí toho zásahu, tak se skutečně jmenoval ten pán. A já mu říkám... Takže velitel zásahu a já mu říkám,
Pane myslivče, stojíte na špatné straně. Vy máte tady bránit ty lidi, co to blokujou. Ne tady prosazovat nelegální těžbu. A on se mě vysmál. A takřka do roku a do dne se nám podařilo prokázat, že policejní zásah byl nelegální, prokázat, že těžba byla nelegální, prokázat a ochránit lidi, kteří byli popotahováni státem za to, že tam vlastně blokovali a demonstrovali. A tohle se všechno podařilo. Takže když se někdo rozhodne, tak skutečně může začít věci měnit. Ale teď je tady ta druhá věc, že jo? A to je ta spolupráce. Když se podíváte zpátky do české historie, tak já teda tam vidím to, že skupinka nějakých lidí, kteří dělají heroické činy a kolem stojí většina mlčící a koukající. To tam teda vidím já. A opravdu jako spoustu hrdinských činů se v té naší historii udělalo a můžeme být na to hrdí, ale tohle jinak se stává, proto prohráváme. No a my jsme v roce 2009, máme v EPS, se setkáváme pravidelně všichni, kteří u nás pracují, jsme takhle se jednou sešli shodou okolností na Vysočině a na takové samotě jsme tam seděli, teď jsme si říkali, tak děláme ty případy, chodíme na ty soudy, chodíme na ty úřady a vidíme tu postupnou destrukci toho státního systému, vidíme, jak se to zhoršuje a zhoršuje. Můžeme dělat víc případů, můžeme dělat víc soudů, všechno, ale sami to asi tady jako nezměníme, že jo. A my jsme dospěli k názoru, že ani největší organizace, nejschopnější to tady nemůže sama změnit. Ani nejbohatší člověk jeden sám to tady nemůže změnit. Takže jsme udělali takový plán a rozhodli jsme se, že zajdeme za ostatníma organizacemi, která se zabývají fungováním státu, tedy transparentností a korupcí, a že zkusíme přesvědčit, aby spolu začali spolupracovat. Což není tak jednoduché, protože pochopíte, že byť ty organizace pracují na veřejném zájmu, tak si navzájemně trochu konkurují a tak dále. Takže ty první reakce samozřejmě byly odmítavé. Ale já do dneška jsem za to rád, postupně se nám je podařilo přesvědčit a vytvořili jsme skupinu těch největších organizací a nejaktivnějších, které na tomhle tématu pracují, aby spolu začali spolupracovat. Takže minulý rok jsme se sešli a vymýšleli jsme, měli jsme milion nápadů, co bychom mohli všechno navrhnout na zlepšení a tak. Pak jsme se samozřejmě ukáznili, řekli jsme si dobře, buďme rozumní a vykopli jsme prvních 9 návrhů, 9 vlastně oblastí, ve kterých by se měly udělat změny do konce volebního období, do června 2014, které jsou reálně prosaditelné a které můžeme po poslancích a zákonodárcích obecně požadovat. A tak vznikla vlastně rekonstrukce státu. Takže takhle máme, dneska máme ten produkt, je velice jednoduchý, není to žádný institut, není to nic takového. Rekonstrukce státu jsou ty požadavky. Takhle máme pěkně připravené, chodíme s nima za poslancema, máme dneska zapojených desítky lidí, kteří za těma poslancema chodí a ptají se jich, budete to podporovat nebo ne, můžete nám to podepsat? A musím říct, že samozřejmě ty první reakce byly hrozné, že v březnu jsme to spustili, hned asi dva dny na to v Senátu to projednávali, a senátor Antl dokonce říkal, že vlastně je to na trestní oznámení, protože vlastně my je vydíráme, ty senátory a tak. Takže ty reakce byly opravdu takovéhle, ale postupem času se to mění, že jo. Zase se mi to... Tak, děkuji. Za 2 měsíce vlastně fungování, dneska můžeme říct, že máme první bod splněný, tenhle týden se zrušily anonymní akcie, což je jeden z prvních požadavků, který jsme tam měli a museli jsme na tomto lidi pracovat. Byť se dneska všichni tváří, že samozřejmě oni by to udělali, ale už jsme to právě viděli, jak to do dneška vlastně žádný protikorupční zákon totiž nebyl odhlasovaný, navržený vládou, takže teď najednou byl, ale to je jenom náhoda samozřejmě. Druhá věc je, že máme skutečně desítky lidí, kteří začali spolu spolupracovat, ty organizace začaly spolu spolupracovat. A vlastně ta rekonstrukce státu je zajímavá tím, že lidi se na tom učí vlastně základní způsoby komunikace. Takže v prvé řadě to, že normální občan může jít za tím poslancem, senátorem, může se ho zeptat, jestli bude odpovědný či nikoliv. Za druhé, to, že občané a firmy můžou pomáhat nám šířit informace, abychom nebyli závislí jenom na masmédiích. A samozřejmě to, že nám můžou prostě jenom vyjádřit podporu. A tímhle se učíme spolupracovat a výsledky už jsou podle mého názoru vidět.
Takže když se k tomu vrátím, já říkám, že pokud chceme uspět a chceme tady něco změnit, tak musíme se rozhodnout být aktivními a spolupracovat. A to nejdůležitější, co já tam vidím, je ta vnitřní svoboda, kterou my máme. My máme svobodu se rozhodnout, jak na tu společenskou situaci budeme reagovat. Máme možnost například jít do hospody, sednout si tam a nadávat. Jediný prospěch, kdo z toho bude mít, je ten hospodský. A nebo se rozhodneme s tím něco dělat. To je naše vnitřní svoboda, to je obrovský. No a pak je ta spolupráce. Tak jo, takže vám děkuju za pozornost.